Tak a my jsme rádi, že se nám podařilo po těch remízách a tady těch smolných takových zápasech konečně zvítězit za 3 body a myslím si, že to bylo strašně důležitý zápas, tady to takový zlomový. Protože jsme potřebovali jako mít ještě víru v nějakou budoucnost a to dneska ty hráči dokázali. Hráli jsme dobře dozadu, byli jsme i dost aktivní a dali jsme 2 góly a super s šám. Jste byl spokojený s novým hráčem, Vedrapan, popravdě v sestavě? Já dobře Buli hlavně a jako já si myslím, že pro nás, proto, že tu bude do konce sezóny, tak ať už tak my tu kvalitu potřebujeme do toho týmu. Já si myslím, že to je jeden z hráčů, který může přinést. V neděli bude Rudovský, akorát s tím Marotky, no je jediný. Patera, Trejle, Majecký, Dalecký možná otazník. Ale Bor? Libor taky vlastně ne. No, tak ten má zmožděný loket, no, tak tam uvidíme podle situace. Tam jsme se snažili brát aktivně, ale Bakala to výborně bránilo a v podstatě nás nepustilo do nějaké vážnější šance. A přesilovky nás se nám nevydařily a myslím si, že proto ten výsledek dopadl tak, že Kladno vyhrál do 2-0, protože dokázalo proměnit nějakou šanci. A my jsme dneska toho moc neměli.